Jestem mega wielką fanką krótkich dystansów, szczególnie na prostej drodze, jak mogę tam, wiecie, po prostu falę złapać, tym bardziej tutaj. Ogólnie dzisiaj warunki jak na morzu w Kolobrzegu to jest po prostu idealne. Podle mě jsme to všichni užili, je to něco jiného zase než jezdit v Česku, furt na rovné vodě a je to podle mě dobrá příprava na mistrovství Evropy a na mistrovství světa. Bohužel, já jsem zhruba na třetím místě. Protijezdec vlastně otočil líp a mě to asi trošku vynervovalo a přišel tam pád. It's a great atmosphere, great town, great people. Just this whole SUP, it's like a family, yeah? The people, it's fantastic. Yeah, come on, yeah, come on, yeah.